Klasický stoper a parťák Jordana ve stoperské dvojici Ihor Snurnicin by... No a u praporku připravený Petr Ševčík. Balon na první tyč, tam nedoskočil sice Holeš, ale... Jeden z hráčů, který by mohl do určité míry... Šanc toho dobře využil a dostal přesný míč. Douděra. Nádherná přihrávka Douděry, Lukáš Provod. Ke smůle slávistů pouze směrem do prostřed branky. Tohle vypadá výborně, Ivan Šranc je v pokutovém území. Zakončení Šrance a výtečný zákrok se roztáhl. Ale vidět, že občas se v té obraně Zorii Luhansk před slavistický roh koncentrovaný Lukáš Provod zase balon na první tyč za Fejris prodloužil a tohle je gól! A dává ho Lukáš Masopust. Já se mezi útočník, jde se podívat na monitor. No, balon byl jasně v bráně. A tam pořád nic nevidím, dokonce jsem neviděl ani náznak nějakého nebezpečného souboje. Zafiris bez problémů. No, jestli to nehrál Zafiris rukou, ale já vidím dotek od ramene. To vypadá spíš na rameno. Tak snad to slávisty bude motivovat k další práci. Teď to může... Matěj Jurásek zakončit už na gól, ne! Vlastní taky ne! Nebude na pochvalu. Tak se na to pojďme podívat ještě jednou. Tady dobře získaný balon. Dobré prodloužení, tady Jurásek šel důrazně za balónem, tohle nezvládla obrana Zory. Byla za překonaného brankáře. Další aut pro domácí a další práce pro Davida Douděru. Chytil, dobře předal Juráskovi, Juráskovo zakončení, rána jak to zděla, ale bohužel pro Slávy vedl. Čas prezentoval ve Slávy Eduardo Santos. Skvělý náběh, znovu Ivan Šranc, vyřeš to, znovu ne. Mnohem důležitější, velká škoda, Ivan Šranc se vyhnul offsideové pasti. Turbajevský v první fázi udělal chybu, zůstal stát, nešel proti Šrancovi. Umožnil slovenskému útočníkovi zakončení, ale to zakončení. Souboj s Provodem byl slabším. Tento souboj získal stříbrnou medaili za Fejris s trochou štěstí. Postupuje dál, tohle obrovská příležitost, do které se dostával. Vojmír chytil, ale včas vyběhl proti němu brankář Turbajevský. Tady ale musíme pochválit Christose Zafeirise za tuhle individuální akci. Potáhl balon, pak skvěle uvolnil Vojmír. Zafeiris. Tyžany, má to napravo, vypálil a znovu pozorný Turbajevský. Nakrátko udělal radost jednomu z příznivců svých barev. Takže slávisté mají k dispozici roh. Balon na první tyč a tohle je gól! Mohamed Tyžany otevírá skóre zápasu. Tak tohle střídání Jindřichu Trpišovskému vyšlo. Dnech předvádí velmi slušné výkony, měl velký podíl na vítězství nad Baníkem, nad Mladou Boleslaví a teď otevírá skóre v tomhletom důležitém. Dobrý nádběh předvedl Buhaj. Mičin. Pozor na tu střelu! Tady se Mičin dokázal zbavit brání. Ještě Ogungbaj. Jurečka. Van Miren! A ještě Tyžany a fantastický na dvakrát. Turbajevský, to je skoro nemožné, Vašku. No, za hrdinu mohl mít i Mohamed Tyžany, který se tam tlačil do té dorážky. Tady je to ještě jednou. Už ta rána Van Birena byla pořádně štiplavá. Turbajevský se stihl tak jako polozvednout a zlikvidoval i tu dorážku Tyžanyho. Na branku Zorii se teď... Ale znovu říkáme, nemusí to být všechno. Ševčík. Ogungbaj před branku a to... Lukáš Masopust! Tak teď se na to pojďme podívat. Tady nevidíme balon, takže těžko říct, kde míč byl. Asistent rozhodčího dal praporek dolů, běžel směrem k půlící čáře, takže by se měl najít prokazatelně záběr.
už se nic nestane. Vyrobojováno, zazněl.